Dobrý den vám všem uchazečům. Jmenuji se Bohdana Dušová a působím na Ústavu ošetřovatelství a porodní asistence a lékařské fakulty Ostravské univerzity jako odborná asistentka a jsem garantem oboru porodní asistentka. Tento obor se začal vyučovat jako první na Lékařské fakultě Ostravské univerzity v České republice od roku 2001. Porodní asistentka je osoba zdravotnickým se zdravotnickým vzděláním, která se specializuje na péči o ženu v průběhu fyziologického těhotenství, porodu a šestí nedělí. Zároveň do její kompetence patří péče o fyziologického novorozence. Tato práce zahrnuje i předporodní přípravu a přípravu k rodičovství. Dále je rozšířena i do oblasti zdraví žen, sexuálního nebo reproduktivního zdraví. Svou profesi vykonává v domácím prostředí, ambulantních zdravotnických zařízeních a v nemocnicích. Součástí studia tohoto oboru je také praktická výuka a praxe vedena na specializovaných pracovištích. Při praxi si studentky vyzkouší práci na různých odděleních rizikového těhotenství, porodní sál, oddělení šestí nedělí, oddělení fyziologických novorozenců, ale i na oddělení patologických novorozenců a na oddělení gynekologie a to ve státních i nestátních zdravotnických zařízeních. Praxe je řízena mentorkami, zkušenými porodními asistentkami s dlouholetou praxí. Lékařská fakulta Ostravské univerzity má akreditované nemocnice asi jedenáct v Moraskosleském kraji pro praktickou výuku porodní asistence. A je to převážně fakultní nemocnice Ostrava, která je zároveň perinatologickým centrem, Městská nemocnice Ostrava, Vítkovická nemocnice Agel, Opava, Havířov, Frídek Místek, Valašské Meziříčí, Vsetín, Karviná Ráj, Třínec, Přerov, společnosti Agel. V průběhu odborné praxe studentka musí splnit výkony v souladu s platnou legislativou Evropské unie a vyhláškou číslo 39 z roku 2005. A to jsou to výkony dohled nejméně u 40 žen s rizikovým těhotenstvím, odvedení samostatně 40 fyziologických porodů, dohled a péči o matku a novorozence v průběhu 6 nedělí, vyšetření a edukace u 106 nedělek a zdravých novorozenců, včetně laktačů poradenství, dohled a péči o matku s novorozencem vyžadujícím zvláštní péči, včetně nedošeného a přenošeného novorozence, novorozence s nízkou porodní hmotností, patologického novorozence. Musí provést taky asistence u resustace novorozence a základní ošetřovatelskou péči v interním lékařství a chirurgii. Co od vás očekáváme? Asi největším přínosem je rozmanitost oboru, tím, že studium se nezaměřuje pouze na porodnictví, ale také na problematiku šestinedělí, nedělí, ginekologie a neonatologie, kdy se může absolvent uplatnit ve více odvětvích. Žádné předchozí znalosti z předmětu oboru porodní asistentka se neočekávají ani nepožadují. Požadujeme odhodlání, chuť se učit novým vědomostem v předmětech porodnictví, gynekologie a neonatologie. Co se naučíte? V rámci svého studia se také dozvíte spoustu zajímavých informací i z jiných lékařských oborů, které vám umožní si vytvořit komplexní pohled ve vztahu ke zdraví ženy v jakémkoliv období života. Naučíte se pečovat o těhotnou ženu, o rodičku, ženu po porodu a novorozence. Také se naučíte zvládat krizové situace. Budete rozumět oborům porodní astence, porodnictví, gynekologie, neonatologie, ale i humanitním oborům, jako je etika, psychologie, sociologie. Budete mít znalosti v oblasti výzkumu a jeho výsledky využívat ve svém oboru. Kde a jak se uplatníte? Po ukončení studia budete samostatně pracovat a nezodpovědnost za péči o ženu v průběhu fyziologického těhotenství, porodu, v období fyziologického šestí nedělí a o fyziologického novorozence a novorozence vyžadujícího zvláštní péči. Získáte kvalifikaci porodní asistentka, porodní asistent. Pokud se některých z mužů chce přihlásit, rádi ho přivítáme, přijďte mezi nás. Budete opečovávání nejen studentkami, ale i v praxi porodními asistentkami, ženami. My už máme na Lékařské fakultě Ostravské univerzity jednoho studenta, který tento obor vystudoval a je v praxi tady v Ostravě ve Vítkovické nemocnici, kde pracuje. Uplatníte se ve státních a nestátních lůžkových zdravotnických zařízení, jako je porodní sál, oddělení gynekologie, oddělení šestí nedělí, oddělení rizikového těhotenství a oddělení neonatologie. V centrech asistované reprodukce také můžete pracovat v komunitní a domácí péči o těhotnou ženu, ženu po porodu a i taky péči o novorozence. Budete moci pracovat samostatně, ale i v týmu dalších odborníků. Porodní asistentka také nabízí další své služby v oblasti laktečního poradenství a provádí předporodní přípravné kurzy těhotných žen a páru k porodu. Ústav ošetřovatelství a porodní asistence spolupracuje se zkušenou porodní asistentkou Vladimírou Majdišovou z porodního sálu Vítkovická nemocnice Agel, která vede předporodní přípravné kurzy u nás na lékařské fakultě a studentky mají možnost se těchto kurzů zúčastnit v rámci výuky. Jaké jsou kompetence porodní asistentky? Co všechno může porodní asistentka? Porodní asistentka je průvodkým těhotenstvím, provádí ženu v průběhu celého těhotenství, poskytuje informace, upozorňuje na možná rizika a připravuje ženu k porodu. Provádí vyšetření na přisledování fyziologického těhotenství, sleduje stav plodu v děloze a rozpoznává možná rizika. Má oprávnění ve samostatně fyziologické porody, pečuje o ženu ve všech dobách porodních, pečuje o matku a dítě po porodu v období 6 nedělí, ošetřuje porodní a poporodní poranění, pečuje o ženu bezprostředně po porodu. Má důležitou úlohu ve zdravotním poradenství a vzdělávání nejen žen, ale i v rámci jejich rodin a celých komunit. Poskytuje fyziologickou péči dítěti bezprostředně po porodu, včetně prvního ošetření. Provádí návštěvy v rodinách po porodu, poskytuje rady ženám o kojení, je laktační poradkyní během kojení. Porodní asistentka poskytuje odbornou, individuální a citlivou péči ženám a jejich rodinám. Jakou máte další možnost vzdělávání? U nás máme navazující magisterské studium, je to komunitní péče v porodní asistenci, které otvíráme v prezenční a kombinované formě. Takže je možnost dalšího vzdělávání u nás na Lékařské fakultě Ostravské univerzity. Závěrem můžu říct, že studium oboru porodní asistentka představuje nejvyšší stupeň lidskosti a humanity, zároveň umožňuje rozvoj jak v profesním, tak v osobním životě. Je to nejkrásnější obor, který pomáhá zrodu nového života a u kterého porodní asistentka má příležitost být jeho součástí. Takže neváhejte, přijďte mezi nás, rádi vás přivítáme a už se na vás těšíme.